tě jenom poradit, že je solidně toxic, takže by se měl sklidnit. Tak pojďte, sledujem a soudím vás. Koho? Jo, jsem chtěl, že mi Bert už předjel. Ale Berta. Je za to, bude úzký, vole. Ty už jsi zatím a za lupama. Za lupama, no. Ale tu je další, tu je další asi tři. Tak teďka ten nice byl na pána.